Děkuju, že jste dorazil. Jo, já jsem rád, že jsem dorazil, že jsi mě pozval a uvidíme, co z toho bude. No. Jo, takže zahájíme další díl Fotbal Praha podcastu. A rovnou bych to odpálil teda první otázkou. Já vás znám jako trenéra, ale co jako hráč? Viděl jsem vás nastoupit v Přáteláku na 10 minut, to byla teda velká show. Jo, to bylo proti českým Brodu, no. Jo. Jasně, proti. No. Tak, ale mě by spíš zajímalo vůbec tak jako od mládí. Tak od mládí já jsem začal s fotbalem někdy v 5 letech. Začínal jsem Lokomotiva Vršovice, pak jsem šel na Slavii na nějaký ty, jak se to nadává? Nábor nebo? Jo, přesně, děkuju. Na nábor, tam jsem nějak prošel, ale stejně po nějaký době jsem se vrátil do Vršovic. Pak jsem byl asi 3 roky v Bohemce. Tam mě pan trenér Jarda Panenka vytáhl z mladších žáků do starších žáků. A když přišel trenér pan Juda, který ročníkově to byl, tak mě vrátil zpět a já jsem to nějak asi neunesl psychicky nebo něco, tak jsem skončil a šel jsem do Lokomotivy ve Vršovice. Pak jsem měl zase pár nabídek v dorostu, abych šel zpátky do Bohemky a jsem byl spokojený takhle už, kde jsem byl. A vlastně někdy v 16 letech jsem se dostal do Hostivaře, kde vlastně na pár výjimek, na 2, 3, jakoby půl roky jsem de facto hrál a ukončil kariéru, se dá říci. Jako hráč teda jako zatím. Hráč, OK. No a na co třeba nejvíc vzpomínáte z té hráčské kariéry? Na nějaký úspěch, neúspěch nebo něco? Tak jako úspěchy tam nějaký byly, jako hlavně to bylo z Hostivaří, když jsme vyhráli pražský fotbalový pohár a vlastně kecám, nevyhráli, byli jsme ve finále, prohráli jsme s Chlupicema na penalty a jednu z penalt jsem nedal bohužel já. Je. No, takže to bylo jako hezký. Nesete si to s sebou jako doteď, jo? No tak jako to je prostě fotbal, no, zamrzí to a větší fotbalisti, velikáni nedali ty penalty na mistrovství světa, kdekoliv, jo, takže jako samozřejmě vůči klukům to mrzlo, ale nebyl jsem jediný, který jsem to nedal, jo, takže jako nebyl jsem úplně, který by jim to zkazil já. Ale takhle to dopadlo, samozřejmě potom byly postupy z Hostivaří do Přeboru, sestupy, postupy, sestupy a takhle jsme to měli asi 2x. Až potom, když jsem se dostal do Hostivaře zase jako trenér, tak vlastně jsem tam po nějaký době ty přebory začal trénovat. Ale jinak jako trenér jsem tam už 23 let v Hostivaři. Mezi tím jsem byl teda pár let na Hájích a půl roku ve Viktorce Žižkov v Bčku. No a to trénování, k tomu jste se vlastně dostal nějak plynule, že jste přešel rovnou z té hráčské role, nebo tam byla nějaká pauza? To vlastně já jsem hrál a trénoval jako žáčky, jo, vlastně jako asi většina trenérů na ten amatér, když to řeknu na amatérský úrovni, začíná s tím, že tam má syna a začal jsem trénovat vlastně syna, kterýmu bylo 8 let, dneska je mu 31, takže 23 let a tomu jsem se nějak dostal a u toho jsem ještě i hrál a vlastně jeden čas jsem vedl hostivarský Ačko v A třídě i dorost hostivarský, kde jsme taky postupovali až do přeboru. No a pro mladýho to byl asi nevyhnutelný ten fotbal, nebo dal jste mu šanci? Ne, no, tak na jako, něčem jiným třeba? Takhle, jeho samozřejmě fotbal bavil, tak proto tam byl, ale měl to samozřejmě těžký, já nejsem zrovna z těch tatínků, který, když tam bude mít syna, že prostě bude hrát, i kdyby byl horší, prostě s tím to měl jakoby u mě horší. Jo, jináč vlastně on skončil s fotbalem v 18 letech, protože měl oči nějakou vadu a šel na operaci a rok nesměl hrát fotbal, už se k tomu nevrátil a věnuje se skateu. Skateu, jo. Tam byl vlastně taky skatepark v Hostivaři, už tam není. Jo, tam, já si myslím, že tam vůbec nechodil, protože to patřilo vlastně obci, mám dojem, nebo to nějak zaštiťovala obec Prahy 15 a to tam bylo pár let a myslím si, že se tam pořádně nikdo o to nestaral. On chodil někam jinam na skate, do Gutovka, já nevím kam všude, ale nejblíž Gutovka, co znám. No, zmínil jste, že jste teda na něj byl přísnej. Já jsem to zažil i u spoustu svých kamarádů, kteří měli trenéry jako otce.
Tak myslíte si, že to je dobře, aby vlastně ty tátové měli takhle pod sebou ty děti, anebo by pro ty děti bylo lepší takhle zpětně, když se na to podíváte, že by je třeba měl jako jiný trenér? Tak tady to bylo takhle, že vlastně on začínal u nějakého trenéra, který vlastně Vence Novák šel trénovat do Slavie Praha, takže já jsem to vzal a on vždycky byl třeba sezonu se mnou, sezonu s jiným trenérem, protože vlastně se postupovalo vždycky, já jsem postoupil s těma staršíma ročníkem, jako třeba, já nevím, jako řeknu do mladších žáků, on zůstal ve starší přípravce, za rok se vrátil a také jsme to měli, jo. Takže vždycky rok jsem ho měl, rok jsem ho neměl. Jo, samozřejmě, když jsme potřebovali třeba nějaký mladší kluky nebo doplnit, tak tím, že vlastně syn tak šel s náma. Ale to je strašně těžký, to je fakt otázka, protože některé ty děti to nesnesou mít rodiče a jsou alergický, když mu něco řeknou, protože samozřejmě si myslím, že ty otcové trenéři by chtěli po těch svých dětech možná víc než po těch ostatních, jo, ale ono to někdy fakt není dobře. Ale zase některý prostě potřebují spíš ty táty a dokážou to. Jo. To je fakt jako asi věc takového nějakého názoru nebo věc toho kluka, no, jak to snese, nesnese. Ale za mě si myslím, že když je někde tatínek a dělá trenéřinu nebo funkcionáře a má tam syna, není to asi úplně v mých očích to nejlepší. Mm. OK, dobře, děkuju. No, další věc, co mě zajímá, jestli byste nám mohl přiblížit, jak tak nějak probíhá vlastně nebo vypadá život fotbalového trenéra v Přeboru. Protože já jsem si trénování taky vyzkoušel u dětí a zjistil jsem, že je to strašně časově náročný. O mnohem vlastně časově náročnější než hraní, protože člověk si musí ty tréninky připravovat, aby to nějak vypadalo, být tam trošku dřív, nachystat to. Teď vymýšlí sestavy, taktiky, že jo, ideálně nakoukávat videa, tak proto mají v lize taky realizační týmy už jako dvojciferným číslem kolikrát. Tak vy jak to vlastně jako zvládáte tohle v jedné osobě nebo v pár lidech? Jako co? Tak zvládá se to těžko, jo. Samozřejmě chodíme třeba s mým asistentem Honzou Pencem občas na nějaký zápasy, občas on se na něco podívá, on má nějaký názor, já mám názor, ale samozřejmě časově je to strašně těžký. Jo. Tím jako samozřejmě rodina se dá říct kolikrát, že až na druhém místě. Jako jo. Ty tréninky, každý trenér má asi, já nevím, řeknu možná nějakých 10 tréninkových jednotek, který omíláte, protože není v silách ani pořádně někoho naučit furt něco novýho, protože vlastně ztratí to starý. Jako. No tak hlavně už tam máte jako dospělý chlapy, že? Takže ty asi nebudete úplně učit nějakým novým kouskům. No, některý se ani nedají naučit ty hráči, jo. Něčemu novýmu. Jo. Ale samozřejmě, když to bylo u dětí, tak tam člověk to rozvíjí podle nějakých ročníků, protože samozřejmě nejdřív zpracování, přihrávka, já nevím, střela, já nevím, pohyb lepší a takovýhle, ale u těch chlapů, když jsou to zkušený kluci, tak tam není co řešit. Jo? Tam je fakt jenom si říct nějakou taktiku, prostě sklednout nějaký zápas doma, jít se podívat na ten zápas a být na tom zápase třeba o hodinu dřív, než přijdou kluci, co mají sraz, protože stejně ještě furt něco člověk dolaďuje, jo? Protože něco si řekneme na tréninku s asistentama a stejně potom člověk zase nad tím přemýšlí, jestli nakonec by to nebylo možná lepší takhle a takhle, jo? Takže u toho kafe si to tam řekneme a po zápase, ať je to vítězný nebo prohraný, tak to je stejně další ještě aspoň hodina, než kluci odejdou, že tam člověk ještě je a ještě v té hlavě a nejenom po tom zápase na hřišti, ale i doma, možná, že i v noci ještě nějaký, jako, co se dalo udělat líp, co se dalo udělat hůř, jo, nebo a hůř, už, snad už ne, no, ale hlavně to líp. To už je asi zase zároveň trošku nějaký fanatismus, bych jako trošku jo, se asi dá říct. Že... Já si myslím, že pár trenérů fanatici jsou, já si neříkám, že jsem úplný fanatik, ale myslím si, že bych možná k tomu neměl daleko. No, co mě ještě zajímá je, jaký má vlastně přesah ta vaše pozice, protože vím, že spoustu trenérů nejsou jenom trenéři a zároveň jako můžou mluvit i do chodu klubu a dalších věcí jako okolo, jestli třeba i vaše role spočívá v něčem jiném než jenom trénování. Tak já hostivaři jsem i ve výboru, takže jako do něčeho povídám. V mých očích hlavně, nebo pro mě je zásadní samozřejmě chod oddílu, ale pro mě je fungování Ačka nebo mužů. Uh-huh. A nějak těch dorostů, ale
ty chlapy prostě v mých očích, jo, je to prostě výkladní skříň hostivaře, nebo každého klubu většinou ty chlapy Ačko by měla být, jo, ta výkladní skříň. Samozřejmě někdo to dělá hlavně na mládeži a chtějí mít tu mládež nahoře, jo, aby to bylo, ale myslím si, že hostivaři to není úplně špatný vůbec. Teďko vlastně předěláváme barák, z šatny, zázemí, zateplujeme barák, máme dvě travnaté hřiště. Tam ten areál má jako velký potenciál. No? Potenciál že... má a ještě se, bychom chtěli, jestli to dobře dopadne, nechci to zakřiknout, jo, možná by se rozšířila ta zadní tráva tréninková, co je na to, že by se tam udělala buď hernia nebo velká umělka, ale všechno samozřejmě to je o penězích a ty peníze prostě v dnešním sportu nejsou všeobecně a v těch amatérských tuplovaně a dá se možná s nějakýma dotacema do něčeho jít, ale poněvadž my jsme vlastně soukromý klub, my nejsme, jako některé kluby patří obci, my jsme vlastně samostatná jednotka, takže my si na všechno musíme sehnat sami ty peníze. Jo? Občas nějaký ty dotace jako na mládež a takový ten, nebo na chod klubu energie, já nevím, tráva zelená, nebo co se dává, dostáváme, ale na nějaký spoluúčast těch dotací si to musíme prostě nějak vydělat nebo sehnat sami. Jo. No, to jste se hezky dospojila, na to se přesně chtěl zeptat, jestli jste schopný nám poodkrýt trošku, jak funguje to financování. Jo, nechci slyšet částky, o to nejde. Já jako samozřejmě nějaký financování, já do toho moc nevidím, máme tam ekonomický úsek, který se o tento stará, jako jo. Jasně. Jako co se týká mě trenéra, já když potřebuju pomůcky, potřebuju balony, potřebuju nějakého hráče, takovýhle, tak samozřejmě jdu za předsedou, jdu za sekretářem tohle, jestli to je v silách ten moment hostivaře nebo není, když se bavíme o hostivaři. Jako, jo. Samozřejmě někdy přijdou nějaký peníze a jsme schopni něco prostě dostat. Jo. Já samozřejmě mám pro Ačko nějakého sponzora, nevím, jestli bych mohl říkat jeho jméno, radši to říkat nebudu, ale... Který... Já si myslím, že takhle, když tak to vystřenu, ale hlavně jako tak dává peníze do fotbalu, tak si myslím, jo, že... Jo, tak jako já klobouček dolů dává to ze svýho. No. To takže málo kdo dá ze svýho. Za mě teda klidně zmínit můžete. Já radši ne. Dobře. A když to bude vidět, no, tak já se mu omluvím, že jsem to neřekl radši. A mu dám panáka, omluvím se a bude to se v pohodě. Okay. No, tak jo. Co tam máme dál? Takovou teoretickou jsem si jednu připravil. Bavíme se o penězích, ještě bych u toho zůstal. Když byste teda dostal, řekněme, nějaký neomezený rozpočet nebo nějakou obrovskou částku, miliardu, něco takového. A měl byste to nadspat do českého fotbalu. Jak byste postupoval? Ježišimara, takže... Takovou k zamyšlení. To je hodně zamyšlení, jo, taková miliarda, to, kdo byste to nepřál, že jo? Jako myslím si, že ani povolaný v ligových týmech kolikrát by nevěděli, co s takovýma penězma udělat, jo, tak já to neumím taky jako asi ohodnotit. Samozřejmě je to hezký, když vezmu zahraniční fotbal, kde jsou super fotbalisti, super fotbal, jo, ale ta miliarda kolikrát za chvilku je pryč a vlastně to je, jo, a to je stejný v amat, nebo v těch menších klubech, někde přijde nějaký mecenáš, který do něčeho narve peníze, klub, já nevím, ze třetí třídy se dostane v fůzovkách do ligy, je tam dva roky a no, spadne teď, dolů. Teď jo? Mě napadá třeba Radotín, že jo, kde byl vlastně jako docela velký projekt, hráli druhou ligu a vlastně teďka jsou zpátky. Ten v mých očích ten Radotín to jako hráli druhou ligu, ale vlastně bylo to tím, že se tam přestěhoval celý klub. Jako Radotín sám od sobě, no, ty hráči tam nebyli. Radotín neměl jako nic, jo, společného, no, jasně, to je jasný, no, prostě ale půjčili někomu jméno, půjčili asi zázemí a tím to hráli vlastně, jo, ale vlastně tam, myslím, jestli si to dobře pamatuju, tam byl nějaký Řek, nebo kdo tam byl, nebo jo, někdo takový, jo, takže on byl chvilku by to byla snad Olymp Praha, potom to bylo... Olympia vlastně, Radotín vlastně, Hradec to byl. A nejdřív Hradci teda, jo. No, to asi necháme jiným tohle. Tohle to určitě, to je jako do toho. Tak... Bylo by hezký to mít, udělat hostivaři super projekt. Já kdybych ty peníze měl, tak bych asi pomohl tím, že jsem fanoušek Bohemky, trošku udělat ten stadion, jako jo, protože Bohemka by si to zasloužila, ale to je tak všechno. To je hezký, že si vzpomenete první na Bohemku. Přesunul bych se k Ačku teďka. Co vy a vztah s hráčema? Držíte si odstup, nebo je to spíš takový kamarádský?
tykání, vykání. Takhle samozřejmě, když tam přijde někdo nový a jsou to mladí kluci, tak vykají. Jo, samozřejmě jsou tam kluci, s kterýma jsem i něco odkopal, tak je blbý, aby mi vykali. Samozřejmě ty kluci, ty mladší na to koukají, ale když je někdo normální a to, tak mi nevadí, když mi tyká. Ale jako co se týká určitě těch hráčů, nebo těch většinou, s kterýma tam jsem a kopal jsem s nima za Bčko, kopal jsem s nima, jako já nevím, Hans Palky, takový, tak je blbý, aby mi prostě vykali. Ale myslím si, že mám s nima dobrý vztah, jo, protože nás vlastně i ty tréninky si myslím, že je baví, protože by nás netrénovalo v průměru nějakých 18 lidí a to se bavím jenom o Ačku, protože s náma nikdo z Bčka ani vlastně z našeho Cčka v vozovkách nechodí, jo, takže ten to je spíš jako to, jako by fakt super. Jako, jo. A jak často trénujete? Takhle, když máme přípravu, tak se dá říct, že skoro denně. Mm-hmm. Jo, samozřejmě je to o tom, že hostivař má nějakých 13 nebo 14 týmů, mládežní chlapy, mládež a takovýhle. A máme de facto dvě hřiště, takže jako se dá trénovat. Já teda můžu potvrdit, protože bydlím za rohem, jednou jsem se šel podívat takhle a kluci tam teda běhali dokola, dost jako kočeli. Tak si říkám, že v létě to asi neměli úplně jednoduchý. Takhle letos v létě, my jsme vlastně vždycky nějaká rekonstrukce hřiště, tak se to nechává trošičku, tak letos jsme byli na vodních stavbách, vlastně 14 dní na okruhu a vlastně se dá říct, že jenom běhali a běhali a běhali. Takže po nějaký fyzický stránce si samozřejmě myslím, že jsme dobře připraveni, samozřejmě byli tam nějaký kluci, který byli třeba, já nevím, 10 dní bohužel u moře, ale to k amatérskému fotbalu patří, když to nevidím rád. Jo, ale to asi nevidí žádný trenér, jo, protože trenér tam být musí a hráč se jede na dovolenou, ale zase chápu, že jsou tam hráči, kteří někde pracují a nemají děti a přednost dostávají asi od těch prázdninách ty rodiče, co mají děti, na nějaký lepší jakoby dovolenou nebo časově dovolenou. No, jako musí si to člověk doma prosadit, no, kolik ten fotbal. Ne, jasně, jináč jsi mrtvý homolka. Když si to neprosadí. Jo. Takže jako já si myslím, že hostivaři, jako co se týká chlapů Ačka, si myslím, že i v kabině je to jako fakt super. Ale musím říct, že i když jsem trénoval na hájích, tak jako kabina fungovala, myslím, že velmi dobře. Samozřejmě to je můj pohled. Druhý pohled je hráčů, ale říkám, kdyby ty kluky to nebavilo, nechodili, tak by určitě nechodili v takovým hojným počtu a dvakrát, třikrát v týdnu a kdy. Co letošní výkony? Jak jste spokojený za tím 11. místo teďka? Takhle, ty výkony já prostě nepochopím, a to už jsem říkal i v rozhovorech do Pražského fotbalového svazu, do toho, že my jsme asi druhý, nebo možná třetí, druhý nejlepší tým doma, ale předposlední, nebo nejhorší, skoro nejhorší tým venku. Mhm. Jo. Ale já to dávám k tomu, že vlastně jsme měli nějaký hráče zraněný, nemocný. Dokonce snad, když jsme hráli proti Viktorce Žižkov v Bčku, tak jsem byl na lavici napsaný i já. Jo, jako, a dočkali se fanoušci? Nedočkali se fanoušci. Jako, bylo to fakt jako na hraně, že bych tam šel. Jo, ale prostě myslím si, že v nějakým přáteláku budíš, jo, jako když to bylo s tím Českým Brodem, jo, na 10-15 minut, jo. Nemyslím si, že bych nezvládl to odehrát nějakým způsobem ten přebor, ale prostě blbě se to dělá, blbě by na to koukali třeba i ty hráči, jo. Ono samozřejmě, když někdo něco zkazí, neříkám, že člověk by nadával, ale vytkne a potom vlastně sám sobě vytýkat, nebo si to nechat od těch hráčů, to už by bylo asi moc v tomhle tom. Ale kdyby se fakt někdo zranil, tak jako, a měl bych být ten jedenáctý, který by tam šel, jako místo někoho, že aby jsme nedohrávali v deseti, tak bych tam asi šel. Uh-huh. A za Bčko, za Cčko, nebo Hans Palku? Takhle, já už jako hraju spíš občas nějakou starou gardu, uh-huh. Hans Palku jsem hrával, ale zase já to nemám rád, aby kluci mi chodili hrát Hans Palky. Nezakazuju jim to. V době tréninku mi to prostě by to vadilo, když si to jdou zahrát jiný čas, než máme tréninky. Zase některý trenéři to mají rád, nebo jim to nevadí, já to beru jako další trénink, že to může mít, pokud se zraní, je to prostě, zranit se může kdekoliv, ale takový hráči nám potom chybí, jako když jsou to nějaký rozdílovější hráči. Nezakazuju to, ale nevidím to rád. Já jsem se tam zranil dvakrát, takže no. Už nechodím, no. Je to tam v hubu kolikrát? No samozřejmě zase záleží, jakou soutěž člověk hraje, protože když si podívám,
kolikrát tam u nás vlastně v hostivaři, když tam přijde ta sanitka a slyším, co se stane, protože samozřejmě fotbalista, který ten fotbal hraje a je to trošku myslící fotbalista, tak ví, kdy tam bude později, kdy nebude. A takový ty snaživý kluci prostě, ty jsou tam o vteřinu později a prostě ne, že by to udělali úmyslně, ale prostě to neumí vyhodnotit. Naprosto souhlasím, no. Jo, a zraně, jo. Že ten člověk prostě nepozná, neví, jak do těch soubojů chodí vlastně a je to tak, no. Co vy jako trenér? Chci se zeptat na licence? Jak jste na tom? Mám B UEFA. A jak probíhala ta licence? Ježišmarja, to už je, říkám, to už je 23 let zpátky, chodím na ty různé přednášky, které potom jsou na to prodlužování ty licence. Dostal jsem párkrát nabídku, jestli si to nechci jakoby zvýšit. Já si myslím, že nechci. Ne, že bych, jako možná bych chtěl, ale toho času, vlastně dřív to bylo možná jednodušší, než je to dneska, ale na hostivař nebo na nějaký tenhle ty soutěže to bohatě si myslím, že stačí. A když se to dělalo, tak to bylo zajímavé, protože vlastně já jsem naštěstí byl teda mladší, ale měli jsme tam nějakého Karla Hrubeše, toho možná znáte. Ne, dělal u nás správce chvíli, jeho syn pískal první ligu, jo, takže ten to dělal se mnou a když tu dobu byl starší než já a když jsem tam viděl i některé ty trenéry, kteří tam dělali ty zkoušky a museli makat, museli běhat, museli dělat kotrmelce, já nevím, třeba v 60 letech, viděl jsem tam nějakého pána golmana, který asi chtěl udělat licenci pro, aby to měli prostě pro žáčky a jemu je bylo, já nevím, možná teďko to přeženu 70 let a oni po něm chtěli kotouly, jo, takže to bylo trošku k zamýšlení, ale říkám, to bylo třeba 20 let zpátky, jo. Bylo to fakt úsměvný a bylo to časově náročné a dneska je to snad to Bčko, nevím, ale kamarádím se s Tomášem Řepkou, který teďko dělá to Ačko a myslím si, že já tím, že člověk ještě pracuje, tak bych to asi takhle, člověk by to dal, ale nechce se mi do toho. Jo, bylo by to spoustu práce. A času. Aspoň teda, co on říká, jo, protože přece jenom tam člověk už v dnešní době musí znát nějaký, já nevím, svaly, jak se jmenovat, takový ten svůj anatomii a nevím, jestli by mi to šlo do hlavy, nebo jestli bych to chtěl vůbec absolvovat, spíš ne než jo. Já jsem zatím dal jenom to Cčko, ale jako super zkušenost. Myslím si, že i člověk jako já, kdo si myslí, že všechno ví, tak se tam jako naučí spoustu věcí. Jo, tak jako to 100% mě nejvíc fascinovalo třeba dřív, když já jsem to dělal, když tam byli ze Sparty, ze Slávy, z Bohemky, jako většinou jako ta tréninková jednotka nebo ty ukázky bylo jakoby pro mládež, protože většinou člověk začíná u mládeže a říkají vám, nejde o výsledky, ale v první řadě vždycky o ty výsledky jde v těch týmech, protože i když tam člověk trénuje nějaký žáčky, všechno, ale když pětkrát za sebou prohraje jako trenér Slávie, tak je stejně na koberečku, než v hostivaři a takovýhle. Já teda to nevím, jak to je teďko, ale ten to bejvávalo. Tohle téma mně přijde, a je to jenom jako můj čistě osobní pocit, že my, třeba moje generace, jako já jsem ročník 9-6, a starší, tak jsou takový hladovější po tom vítězství. Já když teďka třeba jsem byl u těch dětí, anebo i u mladších hráčů, co vidím, že mám třeba mladšího bráchu a tak, tak tuhle tu přirozenost jako chtít vyhrát v sobě už tolik nemají. Tak jak tohle třeba vidíte vy? Že vám taky projde pod rukou jako spoustu hráčů, už vlastně x let trénujete, tak takhle, já jsem se setkal s hráčema, který chtěli vyhrát i na tréninku, a což je v pořádku, ale pokud je to hráč, který mu je jedno, že na tréninku prohraje, tak mu bude nejspíš jedno, že prohraje v zápasech a přistupuje možná k tomu, já si jdu zahrát fotbal, ale neříkám, že to tak je, ale možná to tak někdy vypadá, že jim je to jedno, jestli vyhrajou nebo prohrajou. Jo, co se týká té mládeže, akor dneska, že jo, když to jsou přípravky, kde se neberou tabulky, ty děti ani nevědí, kolikátý jsou nebo nejsou. Je to dobře, je to špatně. Nastalo se takovýhle trend a tam se vás zase to, názoru, co vy si o tom myslíte. No? Já fakt nevím, no, mě vždycky první věc, i když jsem hrál jako dítě, zajímalo, jak si vedem, jak kolikátý jsme. Jo, samozřejmě dneska to je takový ten trend, že se to hraje na dvou hřištích a na jednom hřišti člověk vyhraje a na druhém ty žáčci si prohrajou a výsledek je 76, já nevím, 38, jo, takže člověk neví, kdo z nich vyhrál, prostě ten jasně, tým, no. Jeden vyhraje, jeden prohraje. Jo, ale je to dobře, jako asi je to dobře v tom, proti tomu, co já jsem, když jsem byl malej a hráli jsme nějaký žáčky na celý hřiště a člověk se dotkl třikrát balonu, tak tady u toho balonu ty děti jsou, a což je důležitý. Jo. Jako to, že zkrátili hřiště, tak to určitě jako souhlasím, že super. To
To se mi líbí, no. Co váš trenérský rukopis? Nějaký třeba trenérský styl, co vyznáváte, nebo nějaký vzory trenérský, co máte? Jako asi vzory, samozřejmě člověk by chtěl třeba kolikrát hrát nějaký hezký fotbal, ale taky si musí uvědomit, jaký tam má hráče. Protože všechno to je o hráčích, jak jsem říkal. Opatrně, co tady říkáte. Kluci, kluci, to jako, kluci to asi uslyšej. Ne, no tak je to o hráčích, já nechci hodnotit, jako kluky vostivaři, já to beru všeobecně, jo, protože když člověk má technický hráče, může hrát technický fotbal, když někdo má bojovníky, tak musí hrát bojovný fotbal a když tam někdo má narostlý frajery, tak může nakopávat balony. Jo. Samozřejmě každému se líbí hrát hezký fotbal, i bojovný fotbal, aby to bylo, ale na to člověk musí mít asi hráče. Co u nás v Ostěvaři to máme, samozřejmě máme tam nějaký futsalisty, to sám víš dobře, což je dobře, máme tam i hráče, kteří jsou bojovníci, kteří to tam umějí udržet, máme tam i hráče, vlastně, kteří prošli ligou, což zase ty mladí, ty kluci se to můžou naučit a myslím si, že je to fakt jako i pro ně škola. A ne, teď se nebavím o tom, jestli jsou to fotbalisti, kteří jen něco naučí, ale ty kluci se jim chtějí vyrovnat a baví je ten trénink, že ty kluci tam jsou, že vlastně vidějí, že hrajou s klukama, který já nevím, ať to byl Tomáš Rada, nebo je teď Honza Penc, Martin Slavík, jo, nechci na někoho zapomenout, ale prostě v mých očích prostě vždycky to bylo takový, že ty kluci prostě je chtěli porazit, ale nikdy ty mladí, ty starý neporazili. Nevím, jak je to teda v Českém Brodě, nevím, jak to bylo na Dukle, ale prostě jestli u nás ty mladí kluci vyhrajou tak jednou, dvakrát za sezonu, tak je to moc. Jo. A to jsou fotbalisti, jsou tam fotbalisti, jako jo, i fakt jako šikovní kluci, ale prostě hrajou to naivně. Prostě. Ta zkušenost dělá hodně. No. Jo. A to kolikrát za ty starý hrajou i já. Jo, a vyhráváme. Takže Hostivaři teďka teda, co je to, spíš bojovný, nebo? No my bychom chtěli hrát a teďko vlastně, to, teď je to vlastně jedno, s Pepou teprve se uvidíme. Ne, jako co se týká, jako změnili jsme, nebo já se, nebo s nějakým Michalem Teplým se snažíme hrát jako spíš víc nahoru. Dřív to bylo, když já jsem k tomu přišel, že tam fakt jako nebyli tak ty hráči dobří, nebo to možná bylo tím, že vlastně já jsem přebíral Hostivař v Přeboru de facto před nějakýma vlastně 2 roky před covidem, ať nekecám, abych to teď musel rychle spočítat, po Zdenkovi Vondráčkovi, když byli na padákách, měli, já nevím, 12 bodů, nechci, teď, možná teď střím od voka, fakt nevím. Jo, udělali jsme prostě, jsme to zachránili v posledním kole, myslím, že dokonce s Duklou, 2-2 doma, to jsme prohrávali 2-0, vypadalo to na padáka, nakonec to vypadalo, že i ten výsledek, i kdyby jsme prohráli, tak jsme se zachránili, ale bod jsme potřebovali k jistotě, nějak to tak dopadlo, což jako v mých očích bylo dobře, pak teda dvakrát, neříkám, že jsme se zachránili díky covidu, ale prostě dvakrát tam byl covid a měli jsme tam mladý hráče, který teda jako samozřejmě dozrávají, dozráli, zvykli si na vyšší úroveň toho fotbalu a teďko jsou tam takový hráči, že my chceme hrát, prostě snažíme se napadat, snažíme se hrát nahoře. Možná, že to je i kolikrát z mýho pohledu, nebo ne z mýho pohledu, my to chceme, my ty kluky to učíme, ale někdy je to možná chyba s těma lepšíma týmama, nebo s těma zkušenějšíma týmama, že třeba přehrajeme, ať to byla teďko čavka, já nevím, de facto 30 minut nepustíme na naší půlku, nedokážeme tam prostě, nemáme zakončovatele nějakého klasického, který by byl schopný jako kotla zdát, já nevím, 30 gólů za sezónu, ale prostě kdybychom někoho takového měli, tak si myslím, že jsme vejš. Jo, ale zase nemáme, prostě musíme se s ním smířit a zaplepám, že tento letos to tam zatím padá Didymu, který vždycky byl tak na tom rozhraní základ sedět, jo, letos prostě hraje v útoku, je to náš nejlepší střelec se 4 golama, zaplepám Bůh, ale mít ještě jedno kreativního záložníka a útočníka, tak si myslím, že v mých očích bychom možná hráli do 4. fleku. A možná přeháním, jo, ale myslím si to. Jo, a chceme hrát nahoře, chceme tam prostě napadat, chtěli bychom to, ale samozřejmě kolikrát to úplně nevydržíme celý zápas, pak zalezeme a některé ty zápasy se tím možná, tím, že jsme nedali góly, tak prostě jsme buď plichtili nebo prohráli nakonec třeba. S Kopaninou jsme takhle hráli vlastně a dali jsme jim 3 a chtěli jsme takhle hrát s Královicema, týden na to
Nedali jsme dva góly z brankový čary, de facto jednou to byl Žampič, který přehodil golmana do tyčky, už si myslel, že to dá do prázdní, tam někdo prostě přijel na saních, jak se říká, odkopnul to, ale kdyby tam byl hladovější útočník, tak to tam prostě dá a druhá šance a potom vlastně prohráme 1-0, protože ze stejné situace jejich útočník dvakrát, třikrát to tam prostě za sebou nějak to tam dokopne. No tak ty zrovna mají toho Urbana, že to je jako... No a Urbanci jako, samozřejmě to je ikona fotbalu a pražského fotbalu úplně, ale zrovna já si myslím, že my jsme loni hráli na Kopanině 4-2, jsme tam vyhráli po půli 4-0, šel dolů si nekop a letos si nekop taky. No. Ale jako vážně, jako, to není nic proti Urbanovi, jako, to je super fotbalista, jo, zakončovatel, takže ale prostě... recept na něj, jo. Já nevím, jestli recept, ale možná, že to je díky tomu Honzovi Pencovi, který tam je vzadu, nebo tam byl Tomáš Radák, prostě jo, ty zkušenosti a takhle. S tím tempem, tak ten byl hodně znát. Jako, ten je znát, to je prostě ten, když se zranil, a to právě bylo v Kralovicích, se zranil, nebo upadl, on jak je vysoký, tak si prohnul záda, až to, tak jsme ho stáhli, protože nás... Důležitější zápasy vlastně čekali teďko s Vyšehradem a teďko máme Radotín, takže to je jako, jak se říká, o 6 bodů, ale já to v té fázi, těch 10., 11., 12. kolo říká, že se hraje o 6 bodů, to je takový jako asi zbytečný, ale prostě je to tak. No. Člověk, když těm týmům ze spoda uteče, tak má na jaře větší klid a zahraje si víc lidí, což jako je účel, myslím, toho fotbalu a aby to každého bavilo, ten fotbal, tak chce hrát. No, zmínil jste, že by se vám hodil nějaký gólový útočník, rád byste měl nějakého šikovného středňáka ještě, tak co přestupy? Jak tohle řešíte? No, řešit. Já tam měl třeba v mých očích dobrý útočníky, ať to byl Polák, ten i dával góly, udělal si letní přípravu, vlastně z nějakých prvních 5 zápasů dal 5 gólů, pak odjel na 14 dní na dovolenou, to prostě, jak já jsem říkal, prostě dá se to pochopit, i když prostě to nemám taky rád, jako každý trenér. Dá se to pochopit, ale vy to nechápete. Ne, nepochopím to, no ale prostě, jak říkám, prostě mají práci a nedostanou jináč dovolenou, tak jedou, pak se zraní, pak z toho vypadne, pak najednou se do toho nemůže dostat, nervózní a skončí. Pak jsem si myslel, že bych mohl zkusit žít z Meškala. Jo. Z Meškyho. Jo, to vůbec nevyšlo. Chápu, že bydl 80 km od Prahy, ale přijet jednou za 14 dní na trénink, samozřejmě a pak na zápas. A myslí, jako, že mi posílá, co naběhá, OK, to věřím, ale herní praxe s balonem i na tom tréninku něco je. A ty kluci, když jsou na tréninku... I v tom týmu podle mě to nedělá. Přesně, protože já když mu dám přednost před klukama, který na tom hřišti jsou, tak by mi to rozklížilo kabinu. A tenhle ten moment, zase on to cítil takový, jako já mám jméno, já jsem dal někdy 40 gólů v přeboru, což je hezký, byl jsem dvakrát, třikrát možná nejlepší střelec v přeboru, tak bych měl hrát, ale prostě já to takhle nemám. Prostě kluk musí být na tom tréninku. Poslouchujete ty hráče vy, co tak můžete nabídnout, kolik takový hráč jako novej stojí, jaká to je třeba zátěž pro klub vůbec jako někoho přitáhnout? Samozřejmě všechno to je zase, kdo jak má silný sponzory nebo takhle. Pro Sivař teď momentálně je to každý přestup, který je těžký z toho důvodu, jak jsem říkal, že předěláváme barák, dělalo se dvakrát hřiště, vlastně teď jsme zachraňovali před třema týdnama, teď už je to vlastně asi měsíc hřiště, když jsme ho zapískovávali znovu. Až se to asi v létě nepodařilo, se to strašně trhlo, tak se to zachránilo. Takže je teď dobrý zase plác. Ale ty přestupy, když většinou my děláme, aspoň v Ostivaři se snažíme dělat takový ty přestupy, ať je to v období, kdy člověk nemůže jít zadarmo, nebo za nějakou tabulku se snaží dělat za tabulkový ceny. Pouštíme většinou ty kluky za tabulkovou cenu, děláme. Samozřejmě, že když by přišel asi někdo z vyšší soutěže, tak jako jsme schopni asi ho vykoupit, ale všechno to je o penězích a prostě Ostivař ty peníze momentálně nemá na to, aby jsme někoho platili nebo dávali, jo, možná na nějakou cestu, nějaký možná, jako jo, ale to by fakt musel být rozdílový hráč, jakoby, když to řeknu takhle. Já ani nevím, jak jsou ty tabulky nastavené, jestli to je prostě, když jde hráč z přeboru do přeboru, jestli je to pro vás jako hodně a musíte to zvažovat, anebo to je jako prostě, jo, tak pojď. Všechno se zvažuje, že jo, protože když, já tak řeknu, tabulková hodnota,
ta největší snad je 30 tisíc za hráče, přebor, a jestli jde 19... Já si přiznám, že nevím. No, to je takhle nějak ten mladší ročník, ty kluci, co vycházejí, myslím, z dorostu do 23 let, nechci teďko říkat přesně, tam je ta nejdražší tabulka, že je předpoklad, že budou ten fotbal hrát dlouho, ale tam je ten předpoklad taky, že brzo skončí. Jo? Protože když se najdou některý ty kluci, ještě nemají třeba holky, nebo najednou práce a najednou nehrajou tolik a jsou urážliví v dnešní době, jak jsme se na začátku bavili, že člověk chtěl vyhrávat ty zápasy. Ono je to těžký, že kolikrát prostě člověk v té 19 furt si nějak myslí, že se tím třeba bude živit, že jo? Pak přijde do hostivaře, jako řekněme, no, že ty kluci řeknou, ježiš, přebor, nějaká hostivař, jo? No, tak, no, jasně. Tak teda jdu. Přijdou do hostivaře, najednou zjistí, jo, ona to vůbec není prdel, třeba se jim ani tolik jako nedaří, zjistí, že nejsou jako o tolik lepší než ty kluci, co tam jsou, a teď je jako spousta z nich i z tohohle důvodu pak třeba jako končí. No. Já bych neřekl, že končí kvůli tomu, že by se jim nedařilo. Samozřejmě, když se budeme bavit o nějakých hráčích, který prošli dorostrneckýma ligama, Sparta, Bohemka, Slávě, já nevím, tohle, tak samozřejmě oni mají nějaký naučený ty věci fotbalový a chtěli by to tam dát, ale samozřejmě je to o tom, že tady třeba ten přebor, třeba hostivaři, jak jsem říkal na začátku, jsou tam fotbalisti, kteří něčím prošli, kteří mají lepší kopací techniku, jsou tam kluci, který jsem udělal třeba i ze 4. třídy, kteří tu kopací techniku nemají, ale jsou snaživí, hrajou prostě, jo, ale musí se s tím seznámit. A když tam přijdou nějaký ty hráči z těch jakoby lig dorosteneckých, jo, který si myslí, že na to mají, že to mají jakoby, já nevím, že to zvládnou, že tam budou nejlepší, a ono to není pravda, protože furt je to jiný fotbal, jsou tam v tom přeboru, když se budeme bavit o tom přeboru, hráči, který prošli ligou, a oni ty kluci se, i když jsou rychlejší, ať to byl třeba než některý ty ligoví hráči, kteří jsou už starší, ale ty mají zkušenosti a přečtou toho hráče a vlastně ten kluk žádný rychlostně si přes ně třeba ani nekopne. A Živice, to, když prochází nějakou, já nevím, teďko řeknu, zase hostivaří, Čavkou, takovýhle hráč, tak ten určitě si nemyslí, že se tím bude živit. To je jasný. Já jsem jako narážel na těch profesionálnějších jako klubů. Ale tak je to jejich... To třeba, pardon, že vám do toho skáču, teď mě jako tak napadlo, když co hráči od vás, jako z 19, když přejdou do Ačka, jak tohle to zvládají? Jak to zvládnají? Tam jde o to, máme tam kluk, nebo teďko nám v létě vyšlo 10 dorostenců, který měli jít do chlapů, tak jestli hraje celkem 5, byli pozvaný samozřejmě a každého hráče, ať přijde z nejnižší soutěže, kdokoliv, tak ať začne s Ačkem, má chuť, musí chodit trénovat. Samozřejmě pro ně je to těžký, skončili třetí v přeboru, ale prostě loňský přebor, nebo nějaký roky, teďko, co byly přebory pražský, to nebyly přebory, jako, já nevím, před 10, 15, a to, když tam byly, já nevím, Bčka, Admir, Bohemek, Slávy, nebo Cčka, tak prostě tam byly ty hráči. Teďko ten přebor byl jiný, teďko skončil, myslím, divize dorostu, takže se tam zase objevily nějaký lepší týmy a najednou vlastně ta hostivař. A není to o hostivaři, je to samozřejmě o ročníku, protože jednou máte silnější ročník, po druhé slabší ročník, jo, takhle to prostě je. Ale ty kluci, kteří teďko jakoby vyšli, tak jako v Ačku se dá říct, že zakotvil vyloženě jeden, protože chodil od samého začátku, dostává tam šanci, někdy dostane méně minut, někdy dostane víc minut, zase je to podle zápasů a s ním se hraje. A ten bylo poslední, když jsme hráli v Královicích, seděl na té lavici a jestli to můžu říct, říkal, do prdele, tady se není žádný slabý tým, jo, v jeho očích, jo, že vlastně i on vlastně si najednou si myslel, že přebor, že je to, já, když to takhle řeknu, nějaká šestá liga, když to, jo, že si to, a najednou vlastně zjišťují ty kluci, že to prostě není prdel hrát přebor. Jo, že tam prostě ty týmy jsou, že jo, tam jsou ty hráči, protože někteří mají dobře placenou práci a mohli by hrát třeba vejš, ale díky tomu, že tam nejsou ty peníze, ať je to divize, ať je to ČFL, nebo vlastně... A to kolikrát není ani o penězích, ale ten čas prostě, jo, no, ten dělá hodně. Jako, no jasně, no, tak když člověk má jet tam někam divize ČFL, někam, já nevím, 150 km na zápas a
být tam tak, tak prostě si někdo řekne, já budu radši v tramvajový lize, kam dojedu a mám to za 3 hodiny jsem zpátky v úzovkách doma skorem, že jo, než nějakých 8 hodin. No a v sobotu ve 12 doma má hotovo, no, že jo. To je... Takhle to je. Jo, takže ten ty kluci, no. Teď tam máme ještě kluka, který jsem si myslel, že by mohl hrát v těch Chlapech, ale prostě když mi řekne, že má prázdniny, jo, který má 1,90 m, který jsem si třeba myslel, že by mohl, jo, to je jako, prostě to je chlap, jako jo, už když to řeknu proti jiným dorostencům, no ale tak když přijdeš v září na zápasy, nebo na tréninky první a ze začátku jde na jeden a vlastně tím mu ujel vlák strašně, že jo, po fyzické stránce. Teď jsem s ním měl nějaký rozhovor, říkám, že bych mu rád, že jsem ho viděl jako asi 3 týdny s tím Bčkem na každém tréninku, že bych mu chtěl dát tu předno, jakoby šanci v tom Ačku, i když těch bodů nemáme tolik, jak bych si představoval, ale zase nemáme tak úplně málo a samozřejmě tyhle ty mladí kluci by měli kopat jako jo, v mých očích, jo, ale musí si to zasloužit a nezaslouží si to jedním tréninkem nebo prostě kluk, že se na to vyflákne na nějaký tréninky. Jo, prostě. No, zahlíd jsem vás v kotli na Bohemce. Chodíte tam pravidelně? Ne, pravidelně nechodím. Včera. Jo? Ne, včera, ne, včera tak jsem zrovna, tam nebyl, takhle, ale v létě nějak. Jo, jsem... takhle, jako spíš jsem většinou, když už jdu, tak jsem většinou na hlavní tribuně, aha, jo, ale byl jsem tam zrovna náhodou včera ze Slaví, jo, protože já, když tam vidím některý ty fanoušky, jo, ty jejich názory, jo. Jo, a jako na hlavní však... to poslouchat. Jako... No, kdekoliv. Já si myslím, že to je v jakýkoliv soutěži, jo, strejdové, takhle jak povídají o fotbale, jo, ale jo, jsem jako jak fandím Bohemce, chodím tam. Ale samozřejmě spíš, když bych to řekl takhle, tak se půjdu možná víc podívat na hostovarský Bčko, jestli tam nebude to než na Bohemku, ale včera zrovna, i když hrálo na hostovarský Bčko na Čavce, ale v Slávě prostě, tak jsem tam šel, jo. A dostali jsme na prdel. Ale Bůh, jak by to bylo, kdyby ten VAR, nevár, já prostě... Já se k tomu asi nechci... To nejde, ale protože... Ale co se tam včera dělo, je, to nevím. Je na pováženou. No. Dobrý, ale to... To je jiná, to no, jasný, všeobecně. No, tak radši bych se chtěl ještě pobavit, co třeba názory na ligový trenéry. Tak nějak jsme se bavili o těch licencích a asi jsem z toho teda pochopil, že vaše ambice jako posunout se trenérsky někam... Až třeba jako nejíš, úplně jsem z toho nevycítil. Ne, no tak jako takhle, já si najím si čistýho vína, mě 52 na to, abych se někam ještě takhle hnal. Člověk musí mít, začít mnohem dřív s tím mentím, musí mít hodně dobrý známý, musí mít kontakty. Je to o těch kontaktech hodně? Hodně, to je fotbalisti, kolikrát, já když jsem procházel Bohemkou, tak si myslím, že jsem, možná si fandím, nebyl jakoby... špatný fotbalista, ale kolikrát v tom hrajou roli takový ty maminky, tatínkové, který se znají s trenérem, tykání, mý rodiče tam nechodili, táta dělal v zahraničí, máma se starala o mladšího bráku, byla doma, to jo, takže já se mnou de facto nikdo nechodil. Hráli kluci, který dali góla, já jich dával prostě víc, ale nikdy jsem se extra neprosadil tam. Jo, hrál jsem, ale neprosadil jsem se, že bych hrál pravidelně. A co se týká těch ligových trenérů, já jsem vlastně mým nadřízeným byl Trpišovský vlastně ve Viktorce Žižkov, když dělal nejdřív Měcholupy, potom Viktorku Žižkov Ačko, takže jako s ním jsem se tam setkal a vím, jaký byl už tenkrát ráz jako na ty hráče, jako po fyzické stránce, ne jako člověk jasně. Vynikající, ale jako ráz na to, že někdo řekl Ježíši Mariam, že my hrajeme ČFL. A takovýhle tréninkový to, a když potom člověk slyší, jestli je to samozřejmě, asi je to pravda, to, co tam Slávě běhá, neběhá takovýhle, tak si to umím představit a ještě ve větší asi rychlosti a ve větších měřítků ty tréninkové jednotky, že prostě ty slávisti prostě takhle naběhaný jsou a jeho to bylo takový to první, prostě mít fyzičku, mít rychlost, aby člověk mohl napadat ten ty věci, protože když to člověk nemá, hlava ví, co má dělat, ale no, my jsme si jednou s klukama tak jako povzdechli, že za to trošičku může Trpišovský, že teďka všichni začali hrozně jako v přípravách běhat, že se to tak nějak dostalo ven, že co ty slávisti nadřeli, že jo, a jako vím se, že jo, teďka extrémně dařilo a Trpišovský je asi jako za poslední dobu jednoznačně nejúspěšnější trenér, tak jsme si říkali, že to je určitě jako jeho chyba, no, že se teďka jako v přípravách začalo hodně dřít. Já nevím, a když jsem hrával třeba přebor,
mladší, tak jsme měli trenéry, kteří chtěli tu fyzičku, protože, jak já říkám, hlava kolikrát ví, co má udělat, ale tím, že pak bolej nohy, člověk dřív odejde, tak ty nohy prostě nedají tu přesnou přihrávku. Člověk je tam o setinku třeba pozíčně než protihráč. A tím se ty zápasy buď vyhrávají, prohrávají, jo, ale samozřejmě pan Trpišovský asi tomu dal hodně velkou korunu. No, tak ještě bych se rád zeptal, jestli nám třeba prozradíte, čím se živíte. Že fotbal to asi teda nebude na přeborový úrovni. Ne, tak na přeborový úrovni to není o penězích i u těch trenérů, asi všude. Samozřejmě je to jako u některých hráčů, některý mají, některý nemají, samozřejmě nějakou korunu mám, ale není to na uživení, musím pracovat. Vlastně já jsem před covidem jsem měl vlastně krám se skrnedem, velký na Pankráci, ale díky covidu a všeobecně jsem s tím skončil. A teďko dělám pro firmu, která dělá jakoby zdravotnický materiál, naváží čistý prádlo, odváží čistý prádlo, odvážíme stříkačky, jo, takovéhle věci, navážíme to. Takže časově to mám dobrý, protože já si udělám práci a skončím a jestli mám hotovou ve 12 nebo ve 3, tak mě nikdo nehoní, což je důležitý jakoby ten moment. Pro to, že se můžu takhle v tento měřítku věnovat v tomu fotbalu. A když jste vybíral práci, tak právě myslel jste už jako na to, aby... Ne, to byla totální náhoda, tahle práce. Jo, protože u mě byla zákaznice. A to se mě ptala, jako, co potom budu dělat jako po covidu. Já říkám, já nevím. A jen se jí zeptal, co dělá ten její tu dobu. A on mi říká nějakou práci a říkám, a jak končí a tak. No a už je třeba takhle ve 12 doma. A říkám, super, nemají tam místo. Náhodou to takhle dalo zavolat tomu svýmu. Ten řekl, že někoho přijímá. Já vlastně během 5 minut jsem šel na pohovor. Jo, fakt jako to byla totální náhoda a možná v dnešní době jsem možná radši, že už jsem skončil s podnikáním a jsem takhle zaměstnaný. Máte větší klid? Mám klid, přesně, protože člověk předtím musel přemýšlet první peníze za zboží dát, vytržit na zboží, zaplatit krám, zaplatit sociální, zdravotní, já nevím, co všechno tohle z toho. A pak, co člověk vydělal. Samozřejmě tím, že jsem dělal to, co jsem dělal, nebo prodával ten vlastně second hand, tak samozřejmě byly měsíce, které byly silnější, byly měsíce slabší a když to potom člověk takhle propočítá, tak si vlastně říká, že skoro je to jedno, jestli člověk pracuje nebo nepracuje, protože by samozřejmě leden nebo prosinec, leden, únor, když byly krámy výprodeje, tak ten second hand zase tolik nejde. Jo, pak jsou zase silnější měsíce a zase je to o tom, že já jsem vozil zboží z Anglie a je to pokaždý taky i trošku jiná sorta. Taky asi hodně o náhodě, ne? Co jako, že to asi jo. Tak jako... Nějak na kila a vy vlastně jako nevíte, co kupujete, ne, že jo? A... Ne, tak samozřejmě spolupracoval jsem s nějakou firmou, který se dalo věřit, jo, bylo to dobrý, ale taky jako občas, neříkám, že člověk ulí, to ne, jako to vůbec ne, ale prostě, když tam bylo víc značkových zboží, prodalo se to líp než nějaký normální zboží, že jo. No, jasně, no. A že byli vás teda asi jako starší lidi chodili víc nakupovat, nebo? Ne. To je fakt jako to byla sorta jedno, úplně jedno. Jo, já jsem tam poznal i doktory různě, kteří tam chodili, myslím si, že nebo v mých očích, aspoň to, co my jsme prodávali, nebo jako rodina, takhle, tak si myslím, že jsme vozili dobrý zboží, i nový zboží v tom bylo a značkový právě a to se jakoby dobře prodávalo. Fakt jako proti krámu to bylo 10x třeba levnější a naším krédem bylo jako prodat víc věcí, než natáhnout cenu a prodat míň. Ale je to prostě zase o tom, jako kdo jak si to nastaví. Jako nám jsme měli, nebo jsem měl hodně stálých zákazníků, a furt se to nějak vždycky nakupilo a bylo to dobrý. Ale jsem rád teď, kde jsem. No, dobře. Co rodina? Dáte nám nějaký recept na to, jak skloubit fotbalový život, rodinný život, aby to všechno harmonicky fungovalo? To je taky dobrá otázka. Pro každého jako amatérského fotbalistu, popřípadně trenéra, je jako podle mě důležitý jako téma. Téma, tak první věc, člověk musí mít asi štěstí na ženskou, jo, tolerantní ženskou, protože já vlastně, když jsem začínal s tím trénováním, jakoby, že skončil trenér, jak jsem říkal, Vence Novák na hostěvaři u přípravek a přišli za mnou, jestli, nebo on za mnou přišel, jestli bych to nechtěl převzít, když tam mám syna a vlastně tu dobu mi bylo nějakých
to spočítám rychle, nějakých, já nevím, 29, což ještě jsem chtěl hrát fotbal. A přišel jsem vlastně domů a říkám, že Vince končí a že mě přemlouvá, abych to šel trénovat. Tak manželka říká, jdi to trénovat, proč by si nešel? A říkám, no, proč bych nešel? Počítej s tím, že to je pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Jako jo. To je prostě každý den na tréninku, protože ty přípravky měly třeba tréninky pondělí, středa, pátek, my s chlapama úterý, čtvrtek, jo, a to jsem ještě byl jako hráč aktivní a zápasy třeba sobota dopoledne, děti v neděli, tu dobu hostivař hrála v neděli odpoledne, jo, takže člověk měl volno jenom chviličku a jet někam na víkend, to prostě skoro nebyl myslitelný. A tak manželka to nějak jako řekla, ne, to nějak uděláme, no a vlastně u toho trénování jsem zůstala. Prostě, jak jsem říkal už asi na začátku, prostě v mých očích je skoro fotbal na prvním místě, tím se jí musím omluvit, jo, ale samozřejmě rodina je rodina a ta to chápe a kolikrát jí to asi musí štvát, ale prostě je tolerantní a nějak, prostě to zkousla, no. Takže asi možná nerada, ale musím říct, že když něco potřebuje, cokoliv, takhle to je na prvním místě, jo. Prostě ten volný čas, chce jít tamhle, chce jít tamhle, prostě tak se jde. Žádný takový to, že třeba i na úkor, teďko řeknu té bohemky, že to prostě půjdu s ní, protože ten čas tý, nebo té rodině člověk musí dát. Dřív to bylo jiný, teďko mám děti 31 let a 26 letou holku, takže tu už je mimo, ale tak se musím věnovat manželce a kam chce jít, tam se prostě jde. Jo. A vlastně, když něco chce, tak prostě přesto nejede vlák mých, jo, i když třeba bych to taky blbě zkousával kolikrát něco, ale prostě, jo, jdeme tam, prostě já mám v tom týdnu, já nevím, řeknu třeba 30 hodin fotbal, tak se člověk aspoň musí 3 hodiny věnovat ten den. Jo, takže recept je teda pečlivý a dobrý výběr. Jo, tak asi je to, říkám, je to asi o tom, vím, že některý kluci mají problémy a to nejsou ještě ani ženatý, nemají děti, jo. Říká, já nevím, já se musím zeptat, jestli můžu, jo. Prostě ano, já není to, že bych řekl, hele, jo, něco si domlouval, já jdu. Prostě taky řeknu, hele, můžem, máš něco v plánu, nemáš něco v plánu, chceš jít se mnou, pokud to, jo, pojď. Jo, ať jsou to nějaké rozlučky nebo něco, tak ví, že většinou je to panská jízda, takže jako tam půjde poslouchat ty všechny chytrý hráče a nevím, potom ty operecký řeči, jo, na to si počká na nějakou jinou příležitost s těma klukama, ale je to mít asi fakt i štěstí a tolerantní tu holku, manželku, kohokoliv. Tak jo, já na závěr ještě vždycky dávám prostor, jestli chcete něco říct do fotbalového pražského éteru, něco, nevím, cokoliv. Cokoliv, tak já si myslím, že co se týká fotbalového éteru, nebo to z toho světa našeho pražského, já si strašně vážím těch lidí, všeobecně lidí, ať jsou to trenéři konkurenčních týmů, trenéři u nás, ať seš to ty, nebo ať je to někdo na svazu, pražským fotbalovým svazu, že si to prostě všechno takhle funguje. A myslím si, že co se týče nějakých těch webových stránek a takový ten toho, jestli to sem teda patří, jako funguje dobře a za každého člověka, který se věnuje fotbalu, ať je to mládeži, ať je to těm dospělým, zaplať pán Bůh, a kdyby jich bylo víc, bylo by možná líp i s českým fotbalem víc. To je hezká tečka. Tak já vám ještě jednou děkuju, že jste dorazil. Jo, na není za co a třeba zase někdy jindy. Tak děkuju.